Čus, já jsem Tomáš Vidinka, dneska tady máme další Lucky Blocky a nikoho tady dneska asi nemáme, já nevím, jestli někdo vyleze tamhle z těch dveří. A, dobrý den. Vylezol jsem, ahoj. A bože můj, nicméně lidi dneska nejmenuji samozřejmě Simona, nicméně, ale ještě za začátek ano, já si musím taky vzít tady ty věcičky, tady prostě co si Simon už dal na sebe, safety first, ano, bezpečí především, a tady máme bezpečí. Golden pickaxe. Oh, no, nicméně dneska lidi, můžeme poplést dále. Dneska tady máme Robloxové Lucky Blocky. Ano, kdo by to sakra čekal, že budeme mít Robloxový Lucky Blocky, takže dneska máme Roblox v Minecraftu. A okej, okay, co ty tady děláš? Ne, cistal jsem vědět, jaké to je na druhé straně. A dobré, no úplně stejné. No to, na to jsem přišel, ale tam taky, trošku. Tady máme, fun fact, že tady ten race má 4 typy Lucky Blocků, ale To je trošku blbost, to mi nějak nevychází. Dneska ne lidi, dneska tady máme jenom jeden typ a tady ten Robloxový Lucky Block. Úplně luxusně se hrozně líbí, jak to je 3Dčkový. A jako doufám, že tam budou superový věci, protože pokud ne, tak to bude vážně špatný. Nicméně, ale pokud se vám bude líbit a chcete další Robloxový Lucky Blocky, napište to do komentářů a pokud tady bude příklad, já nevím, 1500 lajků, tak by to bylo vážně super a určitě natočíme další Robloxový Lucky Blocky. Dobře, Simon, jsi připraven? Vždycky, samozřejmě. Ok, dobře, tak běžte si krásně na startovní čáru. Ještě na začátek bych mohl říct, že tenhle race je hrozně dlouhý, takže doufám, že to dáme do 20 minut, protože pokud ne, tak to bude vážně špatný. Dobrý, jdeme do toho, 3, 2, 1, wuuu! Simone, já už mám Já mám pepperoni pizza. Dobře, pepperoni pizza. Já mám takovou krásnou, kámo, co to je? Čo? Co jsi našel? No, tady tu věc a... Jo, ježiši. Učkej, co to, ukaž to! Ježiši Kriste, co to je na sobě? OK, počkej, a dává mi to něco? Ne, on mi to nic nedává, škoda. Mě zdravé nic vypadlo, to čo má víc. Jo, on mi to dal jenom nějaký armor, dobře. Jo, to je fajn. No jestli ti nic nespadlo, tak to je špatný, no ale nevím. To by som s tím mohl strážit. Wow. Tady tohle ty spíry jsou dobrý, co ti dopadlo? Nic, tak iba, Lucky krava, pojď. Nějaký Robloxový padáček, ne, tak ne, škoda. A tak moc Lucky nebyla ta krava, ok, já mám čestku a ta je prázdná, dobře? To máš aspoň tak jakože darček. Tady mám nějakou Roblox Studio Sword a je to teda trošičku špatná ta textura, tak nevadí. A díky, sedáreček. Pohodě, nemáš zač. Oh, Telemonster, The House Edge. Wow. Wishing Well zase samozřejmě, ano, co bys to padne. Yay, diamanty, danky. Chceš zabít toho srandu, co máš? Tak jo, hle, na jeden hit, čauko. Pohodě, to máš druhého kamaráta. Mrtvej. Ale no tak. Já, nepovedlo se. To bylo. Roblox Studios Legends. Mám z toho strange, ale počkej Simon, koukni se. Mně přijde jako, že ono tam dole mám na to jako někde jako prostor na nějakou věc, která by měla jít ven. Jako, nechci mi říkat, ale tam, jako to se mi moc nelíbí, takovýhle gatě. To se těbe hodí, určitě. Myslíš? Je, já mám, hej kámo, je, počkej. Už jsi ho. Nazdar. Simon? Co? Já jsem... Navem si to taky. co jsi říkal, že čo? Ježiši Kriste, to nada. No dobře, nějaký parkour, tady máme. Tak moja jediná... Tak to si robíš! Co je? Jediná normálna vezmi padla je do lávy. Aha, tak to jsem rád. Za toho já už rád nejsem, dobře, takže znova. Musím teďko doběhnout klasicky jako vždycky, prostě já v Lucky Blockách nemám štěstí. To je špatný tohleto. No, ale nevadí, uvidíme jak to dopadne dál. Tak. Jsem rád, že se mi tady uschovali, uschovala cestička, takže aspoň něco. Počkaj. Botičky. Pojď sem. Já už mi dává spíc, já chcem vědět, co to robí. Ne! Ano. Počkej si s tím na finální souboj. Pohodě. Co tam máš? Nič, já jenže to zabilo mobu na jednu ranu. Ukaž to? Aha! Zabije to jen magma. No tak to bych bral teda celkem, no nechci říkat, no a dobře, no. A to zase tak dobré to není. Já mám Robloxový botičky a nohavičky, všechno mám tady. Začíná to být zajímavé, už mám Sword. To se mi nelíbí. To se mi moc nelíbí, ale nicméně my tady potom za chviličku budeme mít zároveň takový i boss battle lidi, jo. Což je tady momentálně přede mnou. Co tam máš, Simon? A v podstatě jsem našel svůj skin, ale že je ten taký hlavě. Aha. On to má okuliare a presně tak, když se to usmívá. Ježiši Kriste. Prvý boss. No tak pojďme.
Tak, máme tady bose, tady před námi je taková místnost s bosem. No, je mrtvý. Vážně? No, jasně. Ukaž, jo, aha. Dobře, taky na jeden hit. Aha, na jeden, ajajaj, tak to není dobré. Já, spam point. Jsem on, když jsi ho dal na jeden hit, nebo ne? Ano. Ano, nebo ní, nie. Já ano. Ajajaj. No. Ale mě nic dobré nepadlo zatím, aj. Mně padají docela fajn věci, musím říct. A no. Počkej, mám ironový pickaxe, ten si vezmu. Ty jsi dal nice. Ultimátně lucky blocking, já to nevím. Ne, nevím. Máme všichni stejný. Ne, ne, tyčka, tyčka. Jej, danáku. A dobrý, tam dole bedrock, takže oh, super. Pepperoni aspoň... pizza number 2. Zase máš pepperoni pizzu, já furt pepperoni pizzu nemám. Já ti potom dám jedno. A mám romantic clay rose, tak tu dítěž potom dám, neboj se. Je, diamanty. Dobře, nic víc, tak to je škoda. Tak jdeme dál. Jako já trošku zatím trpím, já nic nemám. Jo, no já hlavně doufám, že budu jako první na konci, teda jako... Aj. Jo, možná bych si měl vzít nějaký jídlo. Jo, to si to, co budeš první, je úplně nepodstatné, důležitý je aj tak PvP. Ale PvPčko je nepodstatné. Akorát spravil citron. Je, já mám novej face. Jmenuje se to Finn McCool. No ano, to je ten můj, co jsem hovoril. Ježiši Kriste, lidi, to je, no, jako je divný, no. Cítíš se jako já? Teraz? To má být moc, moc ne. Ne, nevadí. Takže nebudeš hovorit slovensky, hej, teraz? Nie. A. Je, já jsem získal další ty, 20 lucky bloků dalších jsem získal, je, nádhera. Těším se za tebe, hej. Možná ti padne něco dobré, alebo jako mě absolutně nič. No, uvidíme, já tady jsem si vystavil takovou krásnou... Aj. Aj, jajajajaj. Vážně, Simon? A. Čo? Hádám tě, sám první lucky block jsem položil a byl jsem hned mrtvej. Co máš? Kolko má ten tvoj sword damage? Nepovím, kolik má tvůj? 103. 103? 103, no. O, já mám 102. A. To se mi moc nelíbí. Mal by som technicky za to vyhrát, rozumím. Nie. Nebo spíš takhle, kdo hitne jako první, že jo? Vyzerá to tak asi. Tak. A pak tady mám nějakou, no to nepotřebuji, to mám dvakrát. Tak boss číslo 2 zomrál na ranu. Je, tady máme trošičku takovej, no jak to říct, labirint. A dobrý, no to je easy. Ty jsi mám při labirintě? Jo, jo. Tak to já mám celkom náskok. 103 mám ten, sword už mám ten tvůj. Are you ready to fall in love? Ah, vždycky. Počkej, ty už máš ten, i toho druhého bossa za sebou? Ano. Toto cože? A mám sem padnout, nebo nemám? Další sword, wow. Dobře, tak já dám do toho druhého bose. Já jsem asi padnout nemal. Dobře, druhého bose jsem taky dal na hit. Kam si spadnul? Já nevím, aby jsem jist... Já nevím, či ty máš padnout hen tam, alebo nevím. A ty jsi tu těž. Já už tě vidím. Nahoru podle mě mám jít, ne? A ne, jsem... jsem dole, jsem dole. Are you ready to fall in love, no? Tady to vidím. No, tak jsem dole. Ne. Čauko. A mě to nedalo, a nedalo mu to na tvou stranu. Počkej, já ty, jo, na druhou stranu, no, hej, já jsem teďko tady. Lucky villager, no pojď mi, něco dobré. Unlucky squid, ničomu... no dobře, super. No tak jsem rád, že jsem tě v podstatě dohnal, no, ale tak jsem tě v podstatě nedohnal. Tak v podstatě jsme nedohnal, no. Tak, jak se to říká, to nikomu nevadí. Ne, bezpochybně. Dobré, Ježíš Mariel, zase killer bunny, běž do hajzlu. Já bych potřeboval teraz volaké dva diamondy. Roblox chestplate. Hele Simon, něco ti ukážu. Simone. Já ti něco ukážem. Co to? Co to? Má to damage nekonečno. Ne. Proč máš infinity gauntletu, boha? Thanos! Ne, pojď se na tohleto, Simon. Aj. Baby Simon, koukej se na mě. K čemu je ta díra? Takže ty máš už celý set, rozumím. Ano. Jak pre mužou, tak aj pre ženy. Tak. Ano, přesně tak. Urob si z toho biznis. Bych mohl? To podle mě by to išlo na dračku, isto. Jedině, že by slovo dračka bylo jiné písmeno na začátku, nevím. Rvačka. Přesně to jsem myslel. A nebo nějaká jiná ačka. Dobře. Pepperoni pizza, jdeme to zkusit. Jejda. Oj, ta pepperoni pizza. Simon, omlouvám se. Mně zmizla jedna pepperoni pizza. Já ji u sebe nemám. No, to mi je jasné. Mně pak hodně, že zmizla. Já, kdyby si náhodou chtěl říkat, aha. Co?
mega zombie, či jak sa to volá, ten ne? Zombie. Jak sa volá, giant zombie, nie mega. Ahoj. Tak toto je úplne zbytočné otvárať. Nice, naše všetky blbosti tam boli. Aj. Ja tady měl trošičku ďouru, takže já jsem se musel se znova portnout. Nicméně, já už zase zpátky, tady mám poslední lucky block a jdeme dále. Tohle to můžu otevřít. Mám 103 damage čemu? Na swordě, nice. Já taky. Výborně, či to, aha ne, to jsem už mal, tak to nič. Když ty tím pádem, ale ty máš ale ten tu Infinity Gauntletu, ty to máš vyhraný úplně. Ne! OK. Potřebuji na sekundu. Něco ti dám. No já bych se tam rád jako dostal, počkej, jo, Simon Nazar. A čau. Fajsa. Ty nemáš žádnej taky ten, spam point, co? Nie. Jaj. Nie. Ano, budem to muset hezky teďko z oba dva dojít. A to druhou stranu, aha touto. Tak to je frajerina. Já už tam jsem. Napodobně. Sakra. To se mi moc nelíbí. Ne, nebudeš to poběházet. Myslíš? Ty tvoje Robloxový poťáky. Pal. Ne. Jaj. To si děláš legraci ze mě. Ne. Ale však. Nie, nie. Yeah, karma. Nádhera. Tak to se rozprávat nebudeme. Tak to. Cože? Nie. Porti se. Můžeš se ty portnout a mohli bychom tuto vojnu zastavit. Co? Zastavíme vojnu. Dobré, tak jo, tady si dáme asi ten spam point lidi, jo, tady si dáme spam point, protože tohoto přece jenom je dlouhá cesta. Dobrý nápad. Tak, to dám do hajzlu a já jdu dál. Máš bobíka? Už jde mrtvý. No, bobík je celkem jako easy teďko v tomto momentě, ano. Abych se přiznal. Lucky pick, nice. Nic z toho nepadlo, dobře. Diamanty, díky. Simone, mám tady ty tvoje oblíbené poťáky, nechceš se stavit? Děkuji, nechcem. Padly mi hodinky, které se volají You are wasting your time. Děkujem, jaký bych to bez těba nevěděl. Jejda. Ne, vypadni. No tak dobrý, já se, když tady umřu, tak mám ten spam point a díky bohu za to. Tak, pokračujeme dále. Aj. Co pak? Už nic, už bum. Co tady u něj, můžu si koupit něco? Možná ten, nevím jestli, ne, on nemá ten meč, škoda. Tiny team is waiting for you, slowpoke. Jo, taky seš tam. Ten tiny team išel s tímto mečem na 3 rany, aj. Pound point, hurá. Já měl na 4, no, protože já jsem použil ten slabší. Dobře, taky spam point, hurá. Boing. Going up. Aha, tady mám nějaký teda taky věci. Poťáčky, ale asi na ně kašlu, protože mám úplně plný inventář už z toho. Já, to se mi hrozně líbí, jak to tady je promakaný, ale jak to je udělaný, jakoby prostě. Aha. Ty musíš procházet, ok, tady můžu si vzít asi další krumpáč, možná bych si ho měl vzít. To je hustý. Tak já jdem prostě hore. Jop. Co jsi to získal? To je... Co to je? Red orb. Nějaký air orb. Nějaký Robloxový orb. Akorát to mám volaké divné... To mají být laky bloky tu hore? Simone, ano. Já mám nějakýho Fénixe. Který mi přidává Strange 2. Regeneration a Resistance na Infinite. To se mi nepáčí. Ale jo, páčí. Vůbec. Ale jo. No, nevadí, já už jsem za týmto, já vidím ďalej. Já to minimálně vyhrám race. Ale. Tady si někdo myslí. To je přece podstatný ten race, nezabudaj. No jasně. Počkej, bych se mohl... počkej, toto je dobrý nápad, co mi teraz... to je dost dobrý nápad. Počkej, Boeing 2 jo, tak dobře, já jsem zvědavý, jak tam dopadnu. Wow. Dobrý. Ne, TNTčka! Dobrý, žiju. Aha, tak dobrý nápad to nebyl, no nevadí. A co jsi udělal? Nic. Jo, radši nic. Nic, tak je podstatné. Dobře, nic nebudeme říkat, proč ne? Ježiš, dobře. Já tu mám kopu, normálně kopu těch emotů a to vyzerá tak dobré. Ne! Proč?
Nie, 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 nie teraz, nie teraz. Kľudni sa. Lidi, Tak, tak to. Vážne. OK. Proč jsem to... A on to musel, hej, on to odbouchlo. To já teďko nemůžu nahoru, no tak to si musím vzít game mode. Mám celkom dobrý look, a až na to, že asi mi to nepomůže pri tomto. Já si tady musím, hele, já si tady jenom, jakož mě padly tíčka, tak já tady fakt musel jakoby si vzít game mode, protože mě se tam celý zničilo. Takže... Já to berem, pohodě, pohodě. Takže i spam point tady musím dát, bohužel, omlouvám se. Tyčka, dobře. Oh, další look. Další tvoje poťáky, zajímavé. Ale ty poťáky jsou úplně zajímavé. Jo, že myslíš, že bych jako neměl brát, jo? Určitě, úplně k ničemu. Počkej, co to je tady to? Pepperoni pizza! To nepotřebujem, to mám. Lucky hammer. Lucky rabbit, looks like it's getting a bit dark. No, ježiš, ne. Nie. Já nic nevidím. Asi. Já jsem si musel dát kill, protože jsem zase bohužel tam spadnul do lávy. Počkej, co tady koukám, že mu to tam dává nějaký... Co to je? Blindness? Ale já nic nevidím. Takže nic nevidíš, to je dobře. No, a tě by to nedává? Nevím, já tam ještě nejsem, teď, až teď tam jsem. No, aha. Tak taky mám darkness. Dává, dobré, dobré. Hello darkness, my old friend. I come to talk with you no, again. Nádhera, děkuju. Takže znova tam jdu. Proč? Nevím, to čo, ne. Mě se sem něco spawnuje, čo? OK, to byl jen zombie. Okay. Mě se tam celý zničil zase, teďku, co já tady budu teďku s tím darknessem tady, tě... No. Take one pill of the treasure, OK. Proč? Yeah. Toto, bys, toto mám ničit, či nemám to ničit? No, musíš si tam vzít jakoby jednu tu kupu. OK. A jako znič si to tam. Tam, abyste věděli lidi, tam jsou dvě hromádky lucky bloků a Simon si teďko jednu z nich vybere. Protože tam momentálně dřív a prostě má možnost svobodného výběru, svobodný výběr. Ano. Ne, ježiši, jak mám ten darkness, tak já vůbec nic nevidím. Jak se tam mám momentálně jako dostat potom dál, boha. Tak já tam, tam mám obří díru a já nemůžu prostě jít dál. Myslím, že jsem vyhrál. No. Ne. Určitě jsem vyhrál. Ne. No hej, hej. Nie. No je to tak. Víte co lidi? Že my name is... Omlouvám se, game out 1, protože já vůbec nic nevidím. Mám tu úlohu. My name is Kaiznet, alebo nějakou taky podobné. I hope you had some fun. Tell your friends how awesome you are for winning. Dobře, tak Simone, jak seš moc awesome? No, mega awesome. Další pepperoni pizza. Já už jsem taky na konci. Já mám taky pocit, že já jsem prehrál. Je to tvůj emote? A mám jich oveľa viac, počkej, toto. No já mám tenhle ten, koukej, koukej. Potom tu mám tento. Ten se hodí k ženě. Tento je top. Pozri. Oh, ten je nice, ten se ani neměl. Já mám jenom tenhle ten tvůj a ten Blizzard, tenhle ten, že jo. Ale měl bych být tak šťastný, že já tak prehrám. Myslíš? No určitě. No počkej, co já to tady ještě jsem já mám vidličku. Aha, tak to má ještě větší damage než to, co jsi měl ty. Aha, no tak to těším se od těba. OK, co tady ještě máme? Když já to tady vyvraždím. Lidi, já to tady vyvraždím. Jdem na to. Tady je toho je hrozně moc. Počkej. Co? Víš, nič. Ty je zabíjíš tím Infinity Gauntletem, jo? Tak víš, jak můžeme toto viacej damage? Počkej, jak to můžeme viac damage, jako to, co mám já teraz? Já nevím. Počkej, ty máš tohoto, jo? Aha, to jsem nemyslel, myslel co jiného. No, tak toto má nekonečno damage, tak proto mi to nevychází. Sakra, to mi nevyšlo. Tak nevadí. Dobře, tohoto můžu dát do ajzlu. Party desert. Dobré, tak jo. Exit. Tada! Nice. Congratulations. OK, teď máme krásnou takovouhle arénku nakonec, takže si můžeme krásně dát nějaký ten fightík. Ale ještě Simone předtím, ukaž mi všechny možné věci, co máš. Aby jsme se jako mohli nějak jako ukázat, co tady vůbec máme. Já tady mám takový ten sword. No, já to mám taky to sword. Tady je úplně jakože na nič. A potom Roblox Wand. Aha.
která... Čemu je? Nevím, a počkej, já ho držím naopak. Aha. Já mám takovýhle spír nebo co? Oh. No a ještě mám takovýhle mečík. To je vraj katana, hej, je no, to katana. A vidličku. Nebo vidla, já nevím, co to je. Vidličku. No, jako večer, lučík pěkný, ale důležitý to tak. No jako to se mi moc nelíbí, no, že si jako máš takovouhle věcičku. Ještě, no a pak on tady samozřejmě ještě takovýhle fénixe, no. Počkej, takovýhle fénixe, ale to mi přidává jako dost věcí, no, to jsem za to rád, no. Aha, já jsem že zabudl na jednu věc. Star Hammer. Ne, co to je? No jako není to lepší jak toto, bez pochybně. Pak mám, že ještě samozřejmě tohoto, no, tak... A toto mi jak... A, no jasné. Aha, mě to pr... no vidím, že to je... A ty jsi nějaký malý. Cože? No a okej, tak samozřejmě, počká, si dám na sebe věci. A možná se do toho můžeme asi pustit, koukám tak na to, počkej, Roblox chestplate si dám možná, nevím, co mi to přidává. No to si hodím sem. Nevím, asi ten Roblox chestplate si na sebe dávat nebudu. A Hero chestplate. Toto sem, no jakože, já budem celou dobu usmírat, či vyhrám, či prehrám, je to věc jako jasné. Já jako mám nějaký věci, no ale, no já nevím, asi tady... Já si to nechám asi takhle, kašnu a to. Můžu sníst pepperoni pizzu? Mě by zajímalo. A můžeš. Můžu. Ale mě jedna zmizla, pepperoni pizza. Dobrá věcička, totok. A hej. Tak. Hezký věci mi to přidává. No a měl bych si asi pospíšit, já si ještě vezmu tohleto. Tak já si ho... Party special dessert. Tak toto jsem skupil villagera a to jsem dostal. Aha, myslím, že můžeme. Pozri na mě. Ježišmarja, co to je? To počkej, to může být, ale tomu ver, počkej, tak to Ježiši Krista. OK lidi, tak to vypadá zajímavě. Tak, tohoto jsem si tady naházel a já myslím, že můžeme jít na to, co myslíš. A myslím, že můžeme, bez problémů. Bez problémů, tak jo, 3, 2, 1 a jdeme to. Ne, žádné také. A co tak toto? Já myslím, že bychom mohli. Ajajaj, ty máš trošku vela. Hej, nazaj, já už jenom mám jeden. Sakra. Ale oni ani neutočí, oni jsou celkem jakože friendly, na to pozorám. Já mám docela dobrý ten reach, to je fajn, ne? Jída, no tak mi to nic neubírá, ale nějak v pohodě. Jak to? Nazar! Já jsem ho nemal šancu ani k těmi prýst. To se mi líbí, já mám asi dlouhý reach, kámo. Tak, a ty si mi ho dal na dva hity, já jsem to dal na jeden, čiže jsem vyhrál. Cože? Ale já jsem ti to pěkně zničil. No to nevadí. Saipon. Ano. Kde tě mám? Nemáš? Ale proč mám teď kolký lagy, nevím, proč moje lagy, ten framerate úplně padá, ty kráso. Ne, nechodcem. Sakra. No, okej, v každém případě si aj tak bol rychlejší, ale mám lepší věci. Teda, lepší meč. Já, ty máš věci. Ukaž mi ten Infinite Gauntlet, toho chci ještě vidět. To si děláš sakra srandu. Hej, děkujem. Ne, máš ho tady, vyhodil jsem ti ho tady a no jako, fakt super to je no. A mi to teda taky zničilo všechny věci, koukám. Hej, úplně, to všechno ničí, mě to na kompletku nič nemám. Jo, a co takhle třeba bouchne s tímhle? Ale no tak. No ok lidi, tím pádem to bude asi všechno z tohoto videjka, doufám, že vám videjko líbilo, pokud je očekujete like, já tady se svým otvorem na prsou se s váma loučím a Sion má teďko velkou ruku, aby to na mě použil, nevadí, to bude všechno, užijte si zbytek, ne, ale tím čus! Čau.